Ahoj, vítám tě u dalšího videa z termomechaniky, ve kterém se dneska budeme věnovat cyklům, na kterých běží spalovací motory. Bude to Otův a Dieselův cyklus, což jsou vlastně prapůvodní cykly, na kterých pracovaly benzínové a potom dieselové motory. První začneme tím Otovým cyklem. Na čistě Otově cyklu už dneska neběží žádný motor, ale ty cykly z něho vycházejí. Nakreslil jsem tady čtyři polohy toho spalovacího válce. Máme tady hlavu, máme zde i píst, klikový mechanismus, který pístem posouvá nahoru i dolů, a to červené jsou ventily. Celý ten proces budu zároveň zakreslovat i do PV diagramu. Začínáme tedy v bodě, kdy v tom spalovacím prostoru je nasáta směs vzduchu a paliva. A jak je zaznačeno touto šipkou, tak píst stlačuje naši směs, přičemž ji stlačuje velmi rychle, takže do grafu zakreslím adiabatu. Tak, tady máme bod 1, tady už stlačený plyn v bodě 2. Poté tady svíčka hodí jiskru, celou směs zažehne a nastane prudké hoření. To hoření je tak rychlé, že nestačí ještě roztlačit ten píst dolů, takže to hoření probíhá za konstantního objemu. Takže za konstantního objemu se dodává teplo, takže tady nakreslím izochoru. Máme tady izochorický děj do bodu 3. No a poté naše směs začne expandovat, začne zde stlačovat píst dolů. Ta expanze je opět velmi rychlá, takže i zaznačím adiabaticky. No a když už jsme zde, tak poté se otevře výfukový ventil. Při konstantním objemu, tedy v době, kdy ten píst je úplně dole, tedy ten objem se nemění, jednak spaliny jdou ven a jednak nový vzduch jde dovnitř. Takže tato výměna je tady zaznačena izochorickým dějem, kdy jdu vlastně zpátky do toho původního stavu, ze kterého jsem vyšel. Ono to úplně přesně nekoresponduje s těmi čtyřmi fázemi spalovacího motoru, jak je známe ze základní školy. Tedy sání, stlačení, exploze a vyfuk. Ony tady jako furt jsou, ale třeba sání a vyfuk jsou tady smíchány do jedné fáze. Do PV diagramu ještě zaznačím energetické toky, takže v tom ději 2-3 teplo dodáváme tím, že zapálíme tu směs a teplo vzniká chemickou reakcí. Naopak při ději 4-1 to teplo odchází. Takže píši QC jako teplo odváděné, tedy při té nižší teplotě, a QH jako teplo přiváděné při vyšší teplotě. No a rozdíl mezi těmito teply je práce, kterou vykonal cyklus. Umíme zakreslovat děje i do TS diagramu, takže ten si tady můžu nakreslit taky. Začneme na atmosférickém tlaku plus minus. No a první děj je adiabatická komprese, takže se mi zvyšuje teplota a nemění se entropie. Potom je zde izochorické přivádění tepla, takže izochora v TS diagramu bude vypadat takto. Potom adiabatická expanze a zase izochoricky odvod tepla. Co se účinnosti týče, tak víme, že účinnost je podíl práce lomeno přivedené energie, v našem případě tedy QH. Práce je přivedené teplo minus teplo odvedené. No a jednoduchou úpravou zde můžeme dostat tvar 1 minus QC lomeno QH. To QC je teplo při izochorickém ději. A z prvního zákona termodynamiky víme, že teplo přivedené při izochorickém ději je rovno změně vnitřní energie. Tedy píšu CV krát
teplota v bodě 4 minus teplota v bodě 1. Teplo přivedené je také při izochorickém ději, takže opět změna vnitřní energie, CV a krát rozdíl teplot. Takhle bych mohl zjistit účinnost, pokud bych si rozpočítal ten děj a znal bych všechny teploty, tlaky, tyhle ty věci v jednotlivých bodech. Jedna z důležitých veličin, která popisuje spalovací cykly, je kompresní poměr. Já tady zaznačím objemy V1 a V2 a kompresní poměr se značí jako epsilon. A je to poměr objemu V1 ku V2. Kompresní poměr mi vlastně říká, jak moc se stlačuje ta směs při té adiabatické kompresi. No a určitým odvozováním, kterým teď tady nechci ztrácet čas, bychom se mohli dostat k tomu, že ta účinnost cyklu se dá také popsat jako funkce toho kompresního poměru. Jako 1 lomeno epsilon na kappa minus 1. Takže vidíme, že ten kompresní poměr má celkem důležitou roli v účinnosti Ottova cyklu. K Ottově cyklu bych jenom dodal jednu věc, kterou jsem nezmínil, ale mohla být jasná tady z této fáze. To palivo, které se v něm spaluje, je benzín, protože benzín potřebuju zapalovat svíčkou. Další cyklus, který si probereme, bude dieselův. Dieselův cyklus, jak už asi tušíte, spaluje naftu a oproti Ottovu cyklu je zde pár konstrukčních i termomechanických odlišností. Co se těch konstrukčních týče, tak asi ta nejznámější je, že při spalování nafty se nafta nezapaluje svíčkou, ale nafta se vznítí sama tím samotným vstřikem do válce. Co se té termodynamické stránky týče, tak pokud bych zakresloval do PV diagramu, tak začínáme stejně. Adiabatická komprese. Tady bych jenom zdůraznil, že ze začátku v tom prostoru je pouze vzduch. U Ottova cyklu se vzduch stlačoval už s palivem zároveň. Tady z principu toho zapalování se to palivo dodává až při tom vstřiku. No a to spalování jako takové, což je teďka asi ten největší rozdíl oproti Ottovu cyklu, probíhá za konstantního tlaku. To znamená, že tady zakreslím izobaru, tak tohle je bod 2, tohle je 3. Takže tady ten válec už při tom spalování jede trochu dolů. A poté, tak jako u Ottova cyklu nastává expanze, roztlačí se píst dolů a když už jsem v bodě 4, tak se otevřou ventily a dojde k výměně spalin za nový spalovací vzduch. Když zakreslím energetické toky, tak teplo se převádí zde a odvádí se zde. Co se práce týče, tak opět je to rozdíl přivedeného a odvedeného tepla a stejným odvozováním bychom došli na termickou účinnost, tedy 1 minus QC lomeno QH, stejné jako u Ottova cyklu. Teď je jenom otázka, co zde dosadit. To teplo přivedené se přivádí za konstantního tlaku. Z prvního zákona termodynamiky, který bych tady ještě teda mohl napsat, a obzvláště teda z té druhé formy, píšu tedy, že teplo se rovná změně entalpie plus technická práce. No a protože tlak se zde nemění, technická práce se žádná nekoná, tak to teplo dodané je změna entalpie, tedy Cp krát rozdíl teplot v bodě 3 minus teplota v bodě 2. Teplo se odvádí izochoricky, takže tady to je změna vnitřní energie. To vychází z první formy termodynamického zákona. Takže píšu CV krát T4 minus T3. Ten TS diagram vypadá velmi podobně jako u Ottova cyklu, akorát teplo se přivádí ne izochoricky, ale izobaricky, takže ten děj 2-3 vypadá spíš takto,
Jo, izobara má takový pozvolnější růst. Takže už to nebudu ten TS diagram Ottova cyklu kreslit celý. Fajn, co se zase veličin, které ten cyklus popisují, týče, tak opět tady máme kompresní poměr. Ale máme tady ještě nový objem, který u Ottova cyklu nebyl, ten zaznačím jako V3, a poměr V3 ku V2, ten se značí jako φ a říká se mu stupeň plnění. A z těchto dvou veličin se opět dá odvodit účinnost toho cyklu. Akorát tady to odvozování je i nad mé síly, takže opíšu vzorec, který mi popisuje účinnost pomocí těchto veličin. Je to 1 minus 1 lomeno kappa krát epsilon na kappa minus 1 krát fi na kappa minus 1 lomeno fi minus 1. Pokud bych ten cyklus nemohl rozpočítat děj po ději a neznal bych ty teploty, ale znal bych tady tyto veličiny, tedy kompresní poměr a stupeň plnění, tak si tu účinnost můžu spočítat třeba takto. Kdybychom náhodou zapomněli, tak kappa je Poissonova konstanta, což je veličina, která mi popisuje daný typ plynu. Většinou podle toho, kolik atomů má v jedné molekule. OK, takže máme za sebou Ottův i Dieselův cyklus. V příštím videu se podíváme na Sabatův, nebo takzvaně kombinovaný cyklus. A konečně si nějaký cyklus i rozpočítáme děj po ději, kde budeme počítat všechna přivedená tepla, teploty, tlaky, objemy, no prostě všechno. Díky za pozornost.